Jde o přípravu varianty hry pro jednoho hráče Homo habilis bez kampaně. Připravte si černou desku mozku Homo sapiens a do domény emocí umístěte figurky domén. Jednu figurku přesuňte do domény svobodné vůle. Stejně tak budete potřebovat černou desku druhu Sapiens a bílý žeton koruny, kterým si označte červenou vládnoucí třídu, se kterou budete začínat. Dále vezměte balíček všech karet nápadů a rozdělte ho na 12 balíčků podle epoch a jednotlivých barevných disciplín. Vyberte 3 balíčky nápadů první epochy. Položte je vedle sebe a z každého vezměte 3 karty, otočte je a vyložte pod balíček. Dále si připravte karty předzvěstí a karty výzev. Začněte poslední kartou předzvěstí a otočte ji lícem nahoru. Vyberte 2 karty výzev z 4. epochy. Otočte je o 90 stupňů a položte je na kartu předzvěstí. 4. epochu překryjte 3. předzvěstí. Jako další vyberte 4 karty z 3. epochy a umístěte je stejným způsobem. Karty opět překryjte, tentokrát předzvěstí číslo 2, a na ni přijdou 4 karty výzev z 2. epochy. Následuje poslední předzvěst číslo 1 a na ní 10 karet výzev z epochy 1. Tím máme balíček výzev hotový a můžeme se pustit do přípravy herního plánu. 3 černé kostičky umístíme na nejnižší hodnoty průmyslu do počítadel rozmanitosti, námořnictví a informací. Do části urbanizace vyrovnáme černé kvádry představující města. A na pole metalurgie a imunologie umístíme černé kostičky. Stejně tak přijdou kostičky na pole ekologické stopy a energie. A fialová kostička patří do středu pole filozofie. Na plán musíte ještě umístit žetony klimatu. Položte je na všechny kroužky, které jsou označeny jakýmkoliv počtem hvězdiček. Samozřejmě tak, aby každý žeton odpovídal barvě kroužku. Tímto způsobem využijete všechny žetony, které jsou ve hře. Poblíž hracího plánu si vytvořte zásobu migrantů a jednoho umístěte do mapy na startovní pozici, která je vyznačena černým kroužkem. Tím je příprava hotová a můžete začít hrát.